Tak, ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu na přijímačky, na geometrii, se podíváme na úhly. Takže, v minulém videu jsem vyhrožoval, že si probereme teď už nějaký jako útvary, ale to ještě chvíli počká, protože a poněvadž probrat ty úhly se mi teď hodí víc, protože je pak budu potřebovat. Takže, úhly můžeme zkoumat ze dvou pohledů, řekněme z počítacího a z rýsovacího. Takže, co se týče toho počítacího pohledu, tak u každých přijímaček je za dva body úloha na úhly, takováhle, takže se to naučte. Když dopočítáváme úhly v nějakým přímkovým, řekněme, myšmaši, tak máme některé nástroje, které nám v tom pomáhají. Takže, ty nástroje jsou úhly střídavé, souhlasné, řekněme, vrcholové, vedlejší a pak ještě máme dva nástroje a to je součet vnitřních úhlů v trojúhelníku nebo nějakým čtyřúhelníku. Takže pojďme se na ty nástroje podívat. Tohle to je všechno, co potřebujete, abyste ty úlohy vyřešili. Takže odzhora. Tyhle ty dva se týkají situace, kde máme dvě rovnoběžky, který řeže nějaká jiná přímka. Takže pojďme si to tady namalovat. Máme dvě přímky, co jsou rovnoběžné a nějaká jiná přímka je takhle řeže. Takže, úhly střídavé, když mám úhel alfa, tak střídavý úhel k tomuhle úhlu je beta. Jo, jeden míří takhle, druhý míří takhle. Jo, bum, bum. A platí, že jsou shodné. Jo, mají stejnou velikost. Když tady bude 30 stupňů, tady bude taky. Takže střídavé je beta. Tak, souhlasné, to je tenhle ten k úhlu alfa. Já to označím třeba beta s hvězdičkou. Souhlasný úhel je taky stejný. Jo? Takže alfa je stejně velká jako beta, protože jsou střídavé. A alfa je stejně velká jako beta s hvězdičkou, protože jsou souhlasný. Úhly vrcholové jsou v tomhle případě dvojice beta a beta s hvězdičkou, případně třeba alfa a alfa s hvězdičkou. Jsou to úhly, které sdílí spolu jedno rameno, jo, nebo takhle jedno rameno leží na společné přímce a to druhý taky. Vidíme, že vlastně mají společný vrchol a dvě ramena vždycky tvoří přímku. Tady tohle rameno alfy s hvězdičkou a tohle rameno alfy tvoří přímku, tohle rameno alfy s hvězdičkou a tohle rameno alfy taky dohromady tvoří přímku a mají společný vrchol. Takovýhle úhly jsou shodný. Takže beta, beta s hvězdičkou nebo alfa, alfa s hvězdičkou. Tak, úhly vedlejší. Úhly vedlejší, to jsou úhly, které spolu sdílí, já ho tady namaluju. K alfě vedlejší úhel je tahle gamma. A když se podíváte, tak tohle rameno alfy a tohle rameno gammy tvoří přímku a ještě spolu sdílí jedno rameno společně. A nemusíte být žádný vědátoři, abyste věděli, že jejich součet je 180 stupňů. Takže vedlejší k alfě je gamma. U vedlejších úhlů platí, že jejich součet je 180 stupňů. Nemusíte se učit žádnou definici, doporučuji, neučte se to nějak takhle, opravdu to nakoukejte. Myslím si, že ty pojmy v sobě schovávají to, o čem to celé je a že nějak brutálně se to učit nemusíte. Tohle je řekněme, speciální případ nějakého, řekněme, sčítání úhlu. Když mám pravý úhel, jo, z něho vedu rameno, a tady je 40 stupňů, tak já to můžu, že jo, když vím, že celý tohle je pravej a tady je 40,
tak je jasný, že tady musí být 50, protože pravý úhel má 90. Jo, takže to je to, řekněme, nějaká vlastnost, když dopočítávám úhel do nějakého známého. Nebo ještě něco podobného. Vím, že tady ten velký je 60 stupňů a tady ten je 40 stupňů. No tak zase vím, že tenhle je 20, že jo? Protože dopočítávám do nějakého známého. Tohle je jenom případ toho, ty vedlejší úhly jsou případ, kdy dopočítávám do nějakého známého úhlu. Tak, takže to máme ty nástroje, které pracují s úhlama, jako s řekněme s dvojicema. No a součet vnitřních úhlů, tak to si myslím, že není žádná magie. V trojúhelníku je to 180 stupňů, ve čtyřúhelníku je to 360 stupňů. Opravdu nic víc tam není. Když máte prostě, já nevím, když to tady ještě říznu, jo. A tady bych, nevím, už mi došly písmenka. Tak třeba alfa s čárkou a tady, tam se kolik je x. Tak pokud je tady, já nevím, alfa kdyby byla 30, alfa s čárkou 70, no tak 30 a 70 je 100, na x by tady do 180 bylo 80. Analogicky pak ve čtyřúhelníku bychom takhle dopočítávali. Takže tohle je všechno počítání s úhlama. Tyhle ty nástroje, když umíte, a nemyslím tím nějaký definice, ale umíte je spíš jako použít, že to v tom prostě vidíte, že tyhle dva úhly jsou shodný, tyhle dva jsou shodný a tyhle dva dohromady dávají 180. A rozumíte tomu, že ten úhel funguje tak nějak vstřícně, že když sdílí vrchol, tak tam leco příjemného platí, tak v takovém případě je to prostě v pohodě a tu úlohu za ty dva body jste schopni vypočítat. Umí to tam znepříjemnit trochu nějakou, že to je třeba v rovnici, ale není to zase takový problém. Takže to máme úhly. Počítání. Co se týče rýsování úhlu, tak přijímačkám je povolený úhloměr, ale práce s nimi je dost ošidná, já jsem to vždycky nenáviděl úplně, protože mně přijde, že se s tím hrozně blbě dělá. Měřit s tím moc nejde, jo, blbě, je to docela nepřesná věc. Navíc jsem vždycky nevěděl, jestli rýsuju. Chtěl jsem třeba narýsovat 50 stupňů a narýsoval jsem 130, jo, vždycky do počet do 180. No, nemám ten nástroj moc rád, ale naštěstí spoustu úhlů umíme tak nějak konstruovat jinak. Takže, když potřebuju narýsovat pravý úhel, jak to udělám? No, nejsnáz pravítkem s ryskou. Kdybyste si pravítko s ryskou zapomněli, tak naštěstí máme ještě šanci. A to je konstrukce s pomocí osy úhlu. Připomenu, jak se dělá osa úhlu. Mám nějaký dvě přímky, tak takhle, a chci sestrojit osu tohohle úhlu. Jinými slovy, třeba chtěl bych sestrojit úhel poloviční velikosti. Tak jak se to dělá? No vezmu si do kružítka nějakou libovolnou vzdálenost, dostatečně velkou, a protnu obě ty ramena. Udělám si oblouček, jo? Zapíchnu do vrcholu, protnu obě ramena. Nechám si to v kružítku, zapíchnu sem, do jednoho průsečíku s ramenem udělám oblouček, zapíchnu sem, udělám oblouček, no a osa je přímka, která prochází vrcholem a tím průsečíkem. Takže takhle se rýsuje osa úhlu, dost často se to hodí. Takže kdybyste si zapomněli trojúhelník s ryskou, tak vezmete něco do kružítka, uděláte si průsečíky s tou přímkou, kterou si narýsujete, no a teďka si to necháte v kružítku, no a uděláte bum, jo, bum, a spojíte. A máte pravý úhel, jak vyšitek. Takže k rýsování úhlu umět osu, umět, řekněme, i pracovat s tím úhloměrem, může se to hodit. A jinak úhly, který umíme konstruovat snadno, tak jsou 180, to je přímka, 90, to je buď to takhle, anebo pravítkem s ryskou, s tím se dělá docela dobře. Umíme snadno ještě 45, jak bychom udělali 45? No uděláme 90, že jo? No a uděláme 8, ne? Tak, a máme to. Takhle vypadá 45 stupňů, kdybyste to samozřejmě rýsovali. Takže, tohle z toho 45 stupňů a ještě docela snadno umíme 60 a 30.
Já to ukážu, jak se to dělá. Když potřebujete úhel 60 stupňů a nechce se vám tahat úhloměr, což je mnohem chválihodný, tak si narýsujete přímku nějakou, vezmete si do kružítka nějakou vzdálenost, protnete ji na té straně, kde chcete, aby se vám ten úhel rozevíral, takže já chci, aby se mi rozevíral z mýho pohledu doprava a z vašeho taky. Vezmete do kružítka, uděláte si část té kružnice, no a teďka si to necháte, co jste měli v tom kružítku, zapíchnete do toho průsečíku a protnete tu kružnici. O, ježi, to jsem se hodně moc netrefil. Prostě já takhle, jo, tady. A máte 60 stupňů. 30 byste udělali, pak jenom zase 8, že jo. Takže úhly, které umíme snadno konstruovat, jsou 180, 90, 45, 60 a 30. Takže 45 je osa 90, 90 a 180 jsou jasný už z principu, to tam myslím žádný problém není. 60, vemu si něco do kružítka, sestrojím kružnici, která mi část kružnice, která mi protne jedno z těch ramen, nechám si to v kružítku, zapíchnu do toho průsečíku s tím ramenem a zpátky protnu tu kružnici. Hotovo, konstrukce za 10 sekund. Mnohem rychlejší než něco čudlat s tím úhloměrem. Jo, takže tohle je krýsování úhlu. Doporučuji opravdu, tohle je vždycky za dva body, to počítání, takže se to naučte, hodí se to a i v té geometrii se vám něco z rýsování těch úhlů určitě bude hodit. Tak jo, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.